Dobrý den, dámy a pánové, vítejte u další lekce intenzivního kurzu češtiny a naše téma je dnes genitiv plurálu nebo česky druhý pád množné číslo. Druhý pád, to je ten pád, který má pádovou otázku koho, čeho. Tak nejdřív si řekneme, kdy se používá, kdy ho potřebujete. Potřebujete ho docela často. A napíšeme si teď některá slova, po kterých to je. Jinak vás zdraví Jana z ilearnczech.com. My jsme minule už mluvili o mnoha slovech, po kterých se používá právě genitiv plurálu. Může to být taky genitiv singuláru, to znamená, je to druhý pád, ale jednotné číslo, ale jestli ty věci můžeme počítat, je to více kusů, tak potom to bude množné číslo. Takže je to po slovech, například kolik. Další několik. Další pár. Nebo málo. Nebo například míň a formální spisovná varianta. Méně, víc nebo více. Zase více to je spisovná varianta. Mnoho, moc, spousta, a nebo například hodně, dost. Můžete se podívat na minulé video, kde více vysvětluju, jaký je mezi těmi slovy rozdíl a kdy které používáme. Takže například kolik koupíme rohlíků, nebo mám několik kamarádů, přišlo pár studentů a podobně. No a taky se používá po číslech, ale ne po všech. Používá se po číslech 5 a vyšších. To znamená 5, 6, 7, 8, 9, 10, 20, 15, 40, 100, 2000. Po takových číslech se používá genitiv plurálu. 5 koho, čeho. Můžu vám tady napsat poznámku, že tedy ne po číslech 2, 3 a 4. O tom bude moje další video. O tom, jaký je rozdíl mezi formami slov po číslech 2, 3, 4 a 5 a víc. Tak teď se podíváme na nějaká pravidla, na změny koncovek. Tak nejprve vezmeme mužský rod nebo maskulina. Mužský rod. V tomto případě není třeba rozlišovat,
jestli je to mužský rod životný nebo neživotný. Je to docela lehké. V mužském rodě, když máte nějaké slovo a chcete formu genitivu plurálu, tak na konci přidáte U s kroužkem. Dokonce tady ani nepotřebujete rozlišovat měkkou a tvrdou koncovku. Už jste slyšeli ty příklady: student, 5 studentů, kamarád, pár kamarádů, nebo například čaj, 10 různých čajů. Tak teď mluvíme jenom o substantivech, adjektiva se budete učit později. Ženský rod už je trošku komplikovanější. Tam jsou různé koncovky. Tak jestli má slovo v nominativu singuláru, to znamená ve slovníku, když najdete slovo, je ženského rodu a má na konci A, potom v genitivu plurálu tam není nic. Tohle to je jako prázdná koncovka. To znamená, že to A ubereme. Například 1 žena, ale 5 žen. To znamená minus A. Nebo 1 řeka, 5 řek. Na dalších slajdech se potom podíváme na více příkladů. Tak když je na konci E nebo E s háčkem, tak normálně, není to úplně 100%, ale často, obvykle, bude koncovka v genitivu dlouhé, měkké I. 1 restaurace, 5 restaurací. Nebo 1 kolegyně, několik kolegyní. I když právě u slova kolegyně tam je ještě alternativní varianta možná. Ještě je ale další výjimka a to je, když je koncovka ice. V takovém případě nebude icí, ale správně je ic. To znamená, že uberete na konci E. Například mnoho ulic, několik učebnic a podobně. No a další varianta pro ženský rod je, když je na konci souhláska neboli konsonant. V takovém případě přidáte dlouhé měkké I. Například kancelář a 5 kanceláří. U mužského, ženského rodu je potom ještě jedna taková věc, to uvidíte, až budeme mít příklady, že někdy je tam takzvané mobilní E. To znamená, jestli je koncovka ek, nebo ec, nebo například f, ev, ale i jiné, takže já tady dám jenom například, tak tohle E potom v genitivu není. To znamená, bude tam k plus koncovka toho konkrétního rodu. Takže například tatínek a přišlo několik tatínků. Nebo Němec, pár Němců. Mrkev, několik mrkví. No a nakonec ještě střední rod, neutra. Tady je opět několik variant.
střední rod může mít na konci o nebo nebo s háčkem, nebo je ještě varianta iště. Je mnoho slov, která mají na konci iště a dlouhé měkké i. Tak, když je na konci o, tak se to chová jako a u ženského rodu. To znamená, že tam žádná koncovka není. Ubereme to o. Když je na konci tak jsou dvě varianty. Jedna je, jako u ženského rodu, že tam bude dlouhé měkké i. Například moře, mnoho moří. Ale potom jsou ještě slova, kde uberete to a přidáte místo toho at. A to je například slovo kuře nebo rajče. A když řeknete 5, tak řeknete 5 kurš at. 5 rajčat. U koncovky iště vlastně uberete to ale t ještě bude mít háček. Takže išť. Jako něco podobného jako tady. No a když je na konci dlouhé i, tak je to lehké, protože to se nezmění. To tak zůstane. Takže tady jsme řekli, že je mobilní které zmizí. Ale potom je ještě navíc. To se stává tady u té nulové koncovky, když nám na konci vedle sebe zůstanou dvě souhlásky. Takže tak tohle bylo jako mobilní které ubereme a teďka ještě znovu je ale přidáme mezi dvě souhlásky. Není to úplně 100%, ale normálně to tak je. Mezi dvě souhlásky. Například jedna učitelka, ubereme a budeme mít učitelk. A mezi l a k přidáme To znamená učitelek. 5 učitelek. Nebo jedno divadlo, ubereme o a bude divadl. Ale přidáme a bude 5 divadel. Tak tady máte pravidla a teď se podíváme na příklady, na mnoho příkladů. A vy vždycky nejdřív uvidíte zadání, tak si to sami můžete napsat, vyzkoušet, aplikovat pravidla a se mnou to potom kontrolujte. Začneme tím lehčím a to je mužský rod, maskulina. Jediné, co bude tady nepravidelné, jsou tahle slova vpravo, to jsou výjimky. To znamená, že je to odlišné od pravidla, je tam taková jiná forma. Mám tady hlavně mužský rod neživotný, protože v lekci 20 v učebnici Český krok za krokem 1 je téma jídlo. Takže já jsem se snažila brát příklady hlavně z té lekce, ale ještě jsem k tomu něco přidala. Takže jaký bude genitiv plurálu pro tato slova? Tak řekli jsme, že je to lehké, že tam je jenom jedna varianta. To znamená
například 1 knedlík, 5 knedlíků. 1 rohlík, například 10 rohlíků. 1 chlebíček, pár. A tady máme to mobilní e, takže pár chlebíčků. Vlastně vidíte, že mezi 2 souhlásky na konci je tady vloženo e, je to opačný proces. Tady je jiná samohláska na konci a to e tam nepotřebujeme. Když se podíváme na další slova, řízek, kousek, kelímek, párek, tam všude to e nebude. Takže například hodně řízků nebo několik kousků. Spousta kelímků. Málo jogurtů. Slovo jogurt můžeme považovat za počitatelné nebo nepočitatelné. Když vezmeme jogurt jako to, co je uvnitř toho kelímku, tak bychom to nepočítali a řekli bychom, že je málo jogurtu. To je genitiv singuláru, bez kroužku. Ale jestli bereme jogurt jako 1 kelímek jogurtu, tak potom to může být počitatelné. Nebo nějaká nádoba jogurtu a my počítáme ty nádoby. Párek, například 100 párků. Nebo může být třeba kilo párků. A teď jsem přidala dolar a rubl, takže kolik, například slovo kolik. Kolik dolarů to stojí, nebo kolik dolarů to je. Rubl, takže třeba 50 rublů. No a neměla jsem tady žádný příklad měkké koncovky, takže jsem přidala slovo měsíc. No a 1 rok má 12 měsíců. A jak je to u slova člověk, přítel nebo peníze? Takže například moc lidí. Tady hlavně rusky mluvící dávejte pozor, protože vy, když použijete nějaké takové vysoké číslo, tak potom řeknete člověk. Ale v češtině to nelze. Člověk je jenom jeden. Jestli máte například číslo 5, nebo hodně, nebo málo, tak potom musí být forma lidí. Tak další, 1 přítel, ale například 6 přátel. Skloňování slova přítel a přátelé je takové trošku nepravidelné, takže to je něco, co byste si měli najít, možná napsat a naučit se to, jestli je to slovo, které používáte často. A nakonec je slovo peníze. Slovo peníze opravdu v jednotném čísle nepoužíváme, potom použijeme konkrétní sumu, jako například dolary, rubly, koruny, takže nemůžeme říct 1. Existuje slovo, ale nepoužívá se. Takže peníze je množné číslo, ale pozor, pozor, je to v genitivu trošku jiné, musíte tam změnit i
na E. Takže míň, například peněz. Nebo málo peněz, hodně peněz, spousta peněz. Takže peněz. A teď jdeme na ženský rod. Ženský rod má obvykle na konci A, nebo nejčastěji mají slova ženského rodu na konci A. A v tomto případě, jak už víte, budete ubírat to A a zůstane vám ta správná forma pro genitiv plurálu. Ale jestli na konci jsou dvě souhlásky, jako máme, když ubereme A, například tady, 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 tady a tady, tak v tom případě potom musíte přidat E. Já tady dám ještě například slovo kavárna, abyste viděli, že tam může být i něco jiného, než jenom K. Takže tady je R a N. Ale, bohužel, zase máme výjimku a to je slovo banka. Tady nebudeme vkládat E, anebo například slovo konzerva. Tam, když je to první písmenko R nebo L, vlastně bych mohla ještě přidat například slovo želva. V příští lekci v knize budeme mluvit o zvířatech, tak v takovém případě tam to E nepřidáváme. Takže mohou existovat slova, kde na konci to E nepřidáváme. Jak to máte vědět? Musíte se to naučit. Můžete to zkontrolovat na stránkách, kde uvidíte přehled deklinace. Tak to je například www.nechybujte.cz a nebo příručka Ústavu pro jazyk český. Tak, pojďme na to. Takže 1 koruna, 5 korun. 1 limonáda, 6 limonád. 1 sklenička, 10 a přidáme to E, skleníček. 1 paprika, 7 paprik. 1 dieta, spousta diet. A 1 omáčka, několik omáček. Přidáme E. 1 okurka, například 8 okurek. 1 výjimka, mnoho výjimek. 1 plechovka, 9 plechovek. 1 lžička, pár lžiček. A 1 kavárna, málo kaváren. Přidali jsme E. A zde například 100. Bank, víc konzerv a například míň želv. Takže to byl ženský rod, který má koncovku A. A teď se podíváme na E. Řekli jsme, že u koncovky E je několik variant. Není to všechno stejné. Takže informace, mnoho, koho čeho, informací.
Ale potom je koncovka ice, tady je sice čárka, ale je to také podle toho pravidla. Například pár lžic. V plurálu je potom krátké i. V plurálu genitivu pár lžic. Sklenice, několik sklenic. Rýže. Tady rýže se obvykle používá jako nepočitatelné podstatné jméno. To znamená, že řeknete kilo rýže, 100 gramů rýže a podobně. Ale řekněme, že jsou to jako různé druhy. Takže můžeme říct třeba, kolik rýží znáte. A to je ve smyslu jako kolik druhů. Kalorie, moc kalorií. Cibule, 5 cibulí. Hořčice, například 10 kelímků, takže 10 hořčic. Zase hořčice by často byla nepočitatelná, stejně jako cibule. Funkce, málo funkcí. Ulice, 20 ulic. Ice. Země, spousta zemí. A restaurace, hodně restaurací. Tak, to byl ženský rod, když je na konci e. A teď se podíváme na slova ženského rodu se souhláskou na konci. Řekli jsme, že slova ženského rodu, která mají na konci souhlásku neboli konsonant, v genitivu plurálu budou mít plus měkké i. Takže je to docela lehké. Takže věc, hodně věcí. Noc, pár nocí. Část, několik částí. Kancelář, 5 kanceláří. Skříň, například 1000 skříní. Tady pozor, není háček nad N. Vyslovujeme to měkce, protože je tam měkké i a nepíšeme háček. Stejně je to u dalšího slova, například mnoho zdí. Tady to e zmizí, je jako mobilní. To bude taky tady. Tak, garáž, 100 garáží. Tramvaj, kolik tramvají někde jezdí. Pozor, tramvaj je ženský rod, taky garáž. Kost nebo sladkost a také další slova, která mají na konci ost, je jich mnoho, ale ne slovo most. Takže například moc kostí. V rybě bylo moc kostí. Nebo musíš jíst míň sladkostí. Lahev, tak třeba 10 lahví. Tady se tam obvykle nepíše ta čárka, ale může tam být.
A nakonec například, kolik může být mrkví? Spousta. Na zahradě nám vyrostla spousta mrkví. Tak to byl ženský rod, když je na konci souhláska. A teď se podíváme na střední rod. Tak nejprve vezmeme střední rod, který má na konci O. Stejně jako u ženského rodu, když je na konci A, je tady nulová koncovka, ubereme O. Jestli nám na konci zůstanou dvě souhlásky, obvykle mezi ně musíme vložit E. To je případ například zde ČK, DL, SL, ČK, KN, ale není to tak u slova procento. Já jsem tady zapomněla napsat O. Tak. Takže jak to bude? Například 5 piv. Pár vín. 100 aut. 10 eur. I když je pravda, že když lidé mluví, tak používají slovo euro jako nesklonné a řeknou 10 euro. Tak, například mnoho vajíček. Několik jídel. 20 másel. Hodně mas. Ale slovo maso také obvykle používáme jako nepočitatelné. Takže řekneme například kilo masa, 200 gramů masa. Míň kafíček. Málo oken. Ale tady například 50% nebo 100%, pár procent a tak dále. Takže tam nepřidáme to E. Co když je na konci slova ve středním rodě E? Tady jsme řekli, že jsou víceméně 3 varianty. U slova moře bude v plurálu dlouhé měkké I. Takže mnoho moří. Slovo vejce je výjimka. Ale je to slovo, které možná potřebujete používat, když mluvíte o vaření nebo o tom, co potřebujete koupit. Takže například 10 vajec. Pozor, není to vejcí, ale správně je vajec. Ještě několik letišť, hřiště, málo hřišť, parkoviště, pár parkovišť. A teď jsou tady slova, kde je na konci E a v plurálu bude at. Takže například spousta kuřat. Nebo 5 rajčat. Moc zvířat. 6 štěňat.
a hodně koťat. U těchto dvou slov můžete vidět, že háček byl nad E, ale aby tam ta měkkost zůstala, přesunul se nad N nebo nad T, protože A není měkké. Tak a ještě střední rod, když je na konci I, dlouhé měkké I. Musím se přiznat, že jsem měla trochu problém dát dohromady dost slov, abych vám to ukázala. Ale možná je to trochu zbytečné, protože tady nedochází k žádné změně. Takže spousta různých koření. Ale slovo koření a taky slovo zelí se často používá jako nepočitatelné. Takže třeba kup 10 zelí. Tam bychom taky mohli říct 10 hlávek zelí. Ono to jednotné a množné číslo vypadá stejně. Tak v Praze je mnoho různých náměstí. A nevím, kolik je tam nádraží. Když čtete nějakou knihu, nějaký román, je to o tom, že nějaký člověk zažívá hodně dobrodružství. Tak musíte hledat řešení a našli jste například pár různých řešení. Nebo někdo má dost přání. Když se něco učíte, musíte udělat několik cvičení. Tak například během roku bylo 5 různých období a když je karanténa, tak je moc různých omezení. To, co člověk nemůže dělat. Jako limitů. Tak. Takže jste teď mohli vidět hodně příkladů slov a jejich forem v genitivu. Tak doufám, že tomu teď rozumíte a že se to naučíte, že si to budete pamatovat. A jak jsem už řekla, příště se podíváme na rozdíl mezi tím, když řekneme, že něčeho je takhle mnoho, například číslo 5 a více, a nebo že něčeho je 2, 3 nebo 4. Jsou to 2, 3 nebo 4 kusy. Jestli se vám tohle video líbilo, prosím dejte like, sdílejte, přihlaste se k odběru mého kanálu. Můžete mě taky podpořit tím, že dáte super thanks na YouTube, nebo mi pošlete něco na PayPal, nebo se stanete mými patrony na Patreonu. Předem vám za vaši podporu moc děkuju a přeju vám krásný den a krásný týden. Naschledanou.